bys měl doporučit lidem moment, nebo respektive, ať si každý asi nosí, co chce, ať si nosí Michala Marka, je to tak? Jo. Máš radši takhle asi plandavý věci teďka, nebo seš k těm jako... Hele, to velmi záleží na tom, jako na koho tvořím. Takže je to o té osobnosti toho klienta, který ke mně přijde, tak aby mu to bylo příjemné a jako odpovídalo to tomu, co jako je ten jeho naturel. Takže i upnutý jako oversize. Kačko, krásný šaty máš na sobě, víme, že jsi už daná, ale dávala by ses v takových šatách? Tak 100%, tak Michal je dělal i na mě a takhle, tak je pravda, že se vdávala v bílejch klasických šatech jako princezna, ale bych, kdybych měla druhou svatbu, jakože doufám, že jim ji nebudu, tak ale jinak bych si vzala teda. Ahoj Janko, tak jak se ti líbí prostor, který Michal vybral pro tuhle tu živou vernisáž? Já kostely miluju, protože tady si člověk vždycky uvědomí, jestli je nebo není. Tady si člověk srovnává myšlenky a jestli tady někdo udělá takovouhle modní přehlídku, tak musí být přesvědčený o tom, že to sem prostě patří. Samotné přehlídky a živý vernisáže modelů, který navrhnul Michal Marek z tvého uměleckého hlediska, jak to na sebe působí? Ale z mého uměleckého hlediska se mi na tom líbí, že to je výstřední, ale nositelný. Asi takhle bych to řekl, protože jako mnohdy se stává, že to prostě nositelný není.